Čus paskus lidi, vítejte u dalšího videa, dneska to bude ze série GTA 5 a dneska pojedeme s tadyma autem nebo něco, co si beznu pojedeme. No, prostě nechce se překvapit, jdeme na to. Tak, asi si bezmem auto. Jo, bezmem si auto. Ej, toto, bílé. Nasedni. Tak. Paní, s dovolením. A jedem. Vidíte? Já jsem jel na druhou stranu, musím se otočit. Tak, musím dojet sem na to fialové. Doufám, že jste natěšení, co budu dělat. A já vám to řeknu. Bude to úkol, kde asi budu střílet zombíky takové. Sakra bůraška. Musím cúfat, no, trochu jsem cúfal. Ježiši, mně se dneska prostě v tom řízení nevede. Teď to tady trochu rozvalím. A trochu jsem přibrzdil. A jdu zase. Buračka, co jsem vám říkal, že se mě nevede? Jo, asi si vezmu motorku snad. A duši pro motorku už mám. Ne! Ne! Mě ujela! Tam je další, tak to si vezmu. Sprinty, sednu a startu. A jdu od točka a helma a točka a můžu jet. Teďka to rozjedu tady, skoro až tady je ale po stranách docela dost motorek. Jo, ježiš, mě se dneska nevede, prostě nevede. Ale dneska jako jezdím rychle, ale nevede se mě. Zase se nabírám. No a už tam budu. Za kilometr a půl, zapište do leva. Ne. Už to nejsou ani žádné mile. No, už to budu. Jo, teď asi vystoupím tu. Jo. Půjdu. Zahoď helmu. Doprava. Doleva. O, jsem růžovej. Mania. A prostě v téhle hře teďka jde, jako co budem dělat, že musím pozabíjat takové zombíky a oni mě taky zabíjají. Jdeme na to, za chvílku, jenom musím najít to stanoviště. Tak, tady domluvka. Tak jdeme na to. Víte, mám takovou zbraň. A musím prostě tyhle stvůry zabíjat. Musím to dát, když to nemůžu dát. Zatím padají jak máčky. Vidíte? Mega si to dávám. Jo, dávám.
Ale je mlha, takže jak si moc nevidím. Nahoře střela je po něm. Na druhé straně. Vidíte? Viděli jste ten laser? A tam je. Střela! Dobře. Teď tam dole. Tam mám dole, no. A je po mně. Je tak začarován. A jdeme na to. Dívejte, teďka je spadnu do vody sice, ale... No. Vastet. Mission fire. A jdeme to po druhé zkusit. Teďka je to musím líp. Je mlha, já to jaksi nevidím. Co to je? Pojď se, jako myslíš, že vás nezabiju. Ještě jeden tam někde utíká. Kde je? Tam je. A kde? Dobře, že jsem ho zabil. Tam. Tak. No, zase jsem to nedal. Zase jsem to nedal. Sakra, teď musím na potřetí. Pokud to nedám, tak můžu maximálně 5krát. Jako. Já jsem to 3 tak řekla, pak to ukončíme to video. Pokud to nedám. No. Obrazovka. A jdeme na to. Jenom jak padají. Ty vogo. Ale zatím si to tady dávám. Lidi, dívejte, když střílím, jenom jak tady padají ty náboje. Hele, za mňu je. Tam, hop. Důle jsou. Bez tak. Jo, zabít honem. Ani na to. Nahoře. No, už zmizel. Otočka, za honem. No, zase jsem to nedal. Sakra. Když to nejde. Tak jo lidi, pokud se vám video líbilo, dejte like, popřípadě odběr, koment a...